Minutovky. Čau lidi, v dnešní minutovce vám řeknu moji oblíbenou věc, kterou používám pořád. A je to Channel Neutral Planning. Je to plánování, kdy se zaměříme nejdřív na cíl, potom na strategii, jak dosáhnout těch cílů, a až potom řešíme ty prostředky, jakými toho cíl dosáhneme. To znamená, že to jako potom není o tom, že ten klient řekne, já mám nápad na dobrý video. Jo, dobrý YouTube video. Ale prostě tam nejdřív je ten cíl a potom je strategie. A potom se řeší, jestli to bude YouTube video, nebo to bude Facebook reklama, nebo to bude Google AdWords reklama a tak dále. Takže Channel Neutral Planning je důležitá věc, používám to pořád, používám u každé zakázky. Nejdřív se zaměřuju na to, jaký je cíl, a to je důležité.